Krásný dobrý den, milí šachoví přátelé. Já vás tímto srdečně vítám u šestého videoreportu ze šachové olympiády v gruzinském Batumi pro rok 2018. Začal nám nový pracovní týden, máme pondělí a tak většina z nás šla opět do práce a většina českých fanoušků asi nešla úplně s dobrými pocity do nového pracovního týdne, poněvadž včerejší šesté kolo šachové olympiády bohužel pro české a slovenské celky vyšlo výsledkově skoro úplně na prázdno, zatím rozhodně nejslabší kolo, minimálně co se výsledků týče pro československé týmy, protože z osmi zápasových bodů jsme získali jeden jediný bodík a to za remízu 2-2 v zápase slovenských žen. Takže dnešní videoreport se mi nebude dělat tak dobře jako předchozí dva, ale Pochopitelně i šesté kolo je potřeba okomentovat a říct si v krátkosti, co se vlastně důležitého stalo v těch našich čtyřech zápasech. Pojďme na to a začneme českými muži. Zápas českých mužů jsme sledovali, troufám si říct, nejvíc ve včerejším šestém kole, poněvadž po parádní výhře 3-1 nad Čínou v pátek, v pátém kole, jsme usedli na první olympijský stůl, už to je paráda, hrát v šestém kole na první šachovnici, to je prostě skvělé. A to proti dalšímu favorizovanému celku olympiády, respektive jednomu z favoritů, a to velmi silnému týmu Azerbajdžánu v čele se třetím hráčem se toho žebříčku, Šakem Mamedyarovem, kterému se navíc v posledních měsících mimořádně daří, opravdu má hodně dobrou formu. A taky si myslím, že to není úplně oblíbený soupeř naší jedničky, tedy Davida Navary, že s ním má spíše záporné skóre a bohužel toto skóre nevylepšil ani včera, kdy prohrál asi celkem zaslouženě. A rovněž měk hráček Černými byl postupně přehrán svým soupeřem, což uh, znamenalo že Azerbajdžan vyhrál opravdu zaslouženě, protože Viktor Láznička Bílý mi nic nezískal a poměrně rychle remizoval. A jediný, kdo mohl vyhrávat, byl Jirka Štoček, který opravdu, znovu to opakuji, hraje letos v Batumi na olympiádě fantasticky. Takže je moc dobře, že Jirka vyhrál nominační turnaj a že byl nominován na olympiádu. Potvrzuje, že opravdu zaslouženě. Nicméně, po tísni, kdy mohl, jak jsem říkal, hrát na výhru, už bylo jasné, že zápas nemáme šanci ani zremizovat, že 2,5 to minimálně bude. A v ten moment přece jenom, jak týmoví hráči ví, je to takové trošku nepříjemné, respektive člověk sice může hrát na výhru, ale když tím stejně nezmění výsledek zápasu, tak je to takové, že už člověk ztratí trošku motivaci, bojovnost, chuť vyhrávat tu partii, takže Jirka po pár tazích e, dal tu partii za remízu, chtěl možná šetřit cíly, třeba už se také necítil úplně ideálně v tu chvíli, takže nakonec 3-1, první porážka českého týmu na letošní olympiádě a bohužel zasloužená. No a než se podíváme na dvě ukázky z toho zápasu, já si dovolím takové malé zamyšlení z pozice komentátora, nechci tomu říkat přímo kritika, abych pak nebyl pranýřován, ale na druhou stranu i to je trošku práce komentátora, že? To se musí nechat. A já se přiznám, že jsem byl trošku možná i zklamaný z toho, že pro šesté kolo nezvolil kapitán vlastně Janza stejnou sestavu, jako proti Číně. Jednak proto, že jak se říká vítězná sestava se nemění, ale možná zejména proto, že kdyby po druhé za sebou zůstal, jak se říká, na lavičce, když použijeme fotbalový žargon zbíjenek hráček, tak by Jirka Štoček měl černé figury, což by, myslím, ale vůbec nevadilo, protože už proti Číně dokázal, že černými dovede hrát skvěle. A právě Jirka, respektive vůbec nechci nic říkat špatného vůči zbíjenkovi hráčkovi, naopak, zbíjenek je vynikající šachista s obrovskými zkušenostmi, velice silný, houževnatý. Na druhou stranu není to rozhodně tak velký bojovník, jako Jirka Štoček. Což se ukázalo i v té partii, že něk sice postavil solidní pevnou pozici, ale tak trošku možná bezperspektivní, kde v podstatě mohl jenom čekat, jestli ta partie skončí remízou nebo eh, ho Bílý někde přehraje, což se nakonec bohužel stalo. Myslím si, že kdyby tam seděl Jirka, tak by ta partie vypadala úplně jinak, byla by daleko bojovnější. Mohlo by se stát, že by... Najdič Jirku Štočka úplně sejmul v nějaké divoké pozici, ale mohlo by to klidně být i naopak. V tu chvíli by na čtyřce byl Peťo Michalík bílými a Peťovi, myslím si, bílé figury velmi vyhovují. Řekl bych, že možná je trošku víc než černé figury. Takže přiznávám, že takováto sestava by se mi proti Azerbajdžánu asi líbila trošku víc a možná by ten zápas mohl být dramatičtější. Je to opravdu takové možná, kdyby, jak se říká, po bitvě je každý generál, takže proto říkám, je to takové spíš moje zamyšlení z pozice komentátora. Kapitán ale zvolil tuto sestavu, proč ne? Tím pádem teoreticky řekněme nejsilnější, nebo prostě první čtyři hráči se utkali s Azerbajdžánem, ale bohužel na silný tým tentokrát nestačili. Pojďme se teď podívat na dvě ukázky z toho zápasu, jak už jsem říkal. A nejdřív to bude ukázka z partie právě Davida Navary proti Šakovi, Mamediarovi. A David postavil celkem dobrou pozici. Myslím si, že objektivně stál za zahájení snad i vyrovnaně. Nicméně Bílý si pořád udržoval takový malý chlup, jak se říká. A v pozici na diagramu, i když třeba i motor hodnotí tu pozici jako skoro úplně vyrovnanou, tak za černého myslím si vůbec není jednoduchá. A to z toho důvodu, že na šachovnici pořád je nesymetrická pěšcová struktura. Bílý má pěšcovou přebahu na královském křídle, černý na dámském křídle. A zejména každý tady má jinou lehkou figurku. A právě celkem jasně vidět rozdíl mezi bílým střelcem a černým jezdcem bílý střelec je v podobné pozici opravdu o dost silnější figura. Jednak proto, že se pravděpodobně bude hrát na obou křídlech a hlavně tady tomu černému jezdci velice chybí jakékoliv opěrné políčko. Ideálně v centru šachovnice, ale možná i jinde. Ona na E7 sice nestojí špatně, ale nemá moc kam. Nemůže se moc pohnout dopředu, ten bílý střelec ho velice omezuje v pohybu a skutečně to není snadná pozice. Sám jsem docela dlouho přemýšlel, jak ji jak zahrát, i trošku ve spolupráci s motorem, ale ne moc. Každopádně, David v tuto chvíli už zahrál velkou chybu, skoro rozhodující, bohužel si vlezl do takové malé taktiky. I když těžko říct, co vlastně neviděl, protože ono to podle mě není zas tak těžké ten další průběh spočítat, e, nevím. Možná David měl nějakou trošku chybku v propočtu nebo něco nedocenil. Každopádně mělo se stát něco jako například krále F8. To jsem nakonec usoudil, že by mohl být takový snad dobrý tah, profilaktický, aby ten král jednak nestál na bílém políčku proti tomu střelci bílému, jednak třeba někdy kryl koníka na E7, až ten černý jezez někam půjde pryč, tak třeba ten král může se přesunout na E7. Takže to byla asi jedna z dobrých možností, určitě ne jediná. Nicméně, pořád platí, že Bílý má určitou převahu v této koncovce a rozhodně by Černý musel hrát dost přesně a o tu remízu ještě bojovat. David ale bohužel zahrál jezdec G6, což je určitě špatně, protože přichází celkem očividné E6. A černý pochopitelně nesmí brát na E6, protože by přestal potom krýt Je na G6. No a pojede z F4, což možná David už plánoval, přitom jezdí z G6, bílý jednoduše vyměnil na F7. No a zahrál G3. A teď se bohužel ukazuje ten celkem zásadní problém, protože ten koník skoro nemá kam jít a hlavně je tam ještě velmi nepříjemný tak střelat G6. Právě proto nejde třeba vzít pěšce, protože tady hned přichází střelec G6, bílý získává minimálně kvalitu a potom ta koncovka je černými úplně prohraná. Tím pádem tady už má černý dost velký problém a v podstatě musí jít do varianty král E7 a po D2 zahrát jezdec E6, aby nedostal otažný šach, ale i tady je vidět, že ty černé figurky kde stojí velmi nevhodně. Ta vazba na tom E sloupci je strašlivě nepříjemná a tady ten král a E7 opravdu nestojí dobře obzvláště ve spojení s tím jezdcem na E6 takže tady už Černý skoro možná ani nemá vhodnou obranu, respektive možnost jak tu partii zachránit přišlo věž D5 po B4 jednoduše F4 a v podstatě ten úplně nejhlavnější problém Černého je, že on se té vazby moc ani nemá jak zbavit Protože když uteče králem, tak minimálně může dostat šach na F5. Koníkem vůbec nemůže pryč, to hned dostane otažný šach. Takže opravdu tady už je to v podstatě neřešitelný problém, ta vazba. David alespoň tady zkusil vyměnit to dámské křídlo, aby bílému zůstali pěšci jenom na královském křídle. Jenomže postřelec G6, věž F8, F5 prostě ztrácí figuru kompenzace je rozhodně dostatečná není. Po věž F6 bílý bere věžkou na E6 a po F bere E6 tady ještě možná mohl zkusit zahrát David věž B8 ale po střelec B1 a věž D3 i tato pozice je určitě postupně prohraná sice má hezkého pěšce na B3 černý případně na B2, když ho natáhne ještě o tak dál ale Bílý ho postupně zlikviduje tím, že zapojí krále do hry a pořád má Bílý na královském křídle dva pěšce, což mu stačí. Kdyby se Černý nějak dokázal zbavit toho G pěšce, tak by tam šance určitě byly, protože v ten moment by Bílý měl falešného střelce vůči svému krajnímu pěšci. Ale dokud má dva pěšce, tak je to v pohodě a není asi příliš vidět, jak se toho G pěšce zbavit. V se ještě stalo B2 na konci časové tísně, No a po věž B5, král F6, střelec H7, se tady David rovnou vzdal, tím, že právě skončila časovka, protože tady je to opravdu už jednoznačně rozhodnutá ta partie. Když vezme pěšce na E6, tak dokonce ještě dostane šach na F5, ztrácí věž, případně se ti pěšci vymění bez figury, to je opravdu jasně prohrané. Takže však Mamedyarov, viděli jsme opravdu perfektně využil skoro jedinou větší chybu Davida v té partii. Bohužel to stačilo. A teď se ještě pojďme rychle podívat na konec partie Jirky Štočka. Jak jsem říkal, Jirka jako jediný stál celou partii dobře. Respektive Viktor Láznička také, ale tam to skončilo brzkou remízou ve vyrovnané pozici. Jirka dosáhl naopak lepší pozice, a tady máme situaci po časové tísni, a právě v tento moment e, mohl Jirka zahrát, dokonce nejenom teď, mohl ještě o chvilku později, velmi typický tah pro podobnou pešcovou strukturu, a to je H5. Což je tah, který sice dočasně obětuje pěšce, ale e, velmi nabourává tu pešcovou strukturu Černého. E, jednak díky tomu může jít koníkem na H4 skákat směrem dopředu k černému králi, může jít věž H1 a využívat ten H sloupec. A zatímco tady ten bílý teď bude mít na tom královském křídle opravdu pěknou iniciativu, tak na dámském křídle ten černý nemá nic. Tady by tím pádem černého čekala hodně těžká obrana té jeho pozice, protože těch pěšcových slabin by měl dost e, nemálo. Nicméně jak jsem říkal, v tento moment už bohužel bylo jasné, že zápas prohrajeme, že ani na remízu tam ta šance není, i v případě Jirkovi případné výhry. Takže se stalo král F1, po věžce 8 jednoduše věžce E2 a po věžce E6 stále ještě se dalo zahrát H5, i když už to není úplně ono, když už Bílý převedl ty věžky na druhou stranu šachovnice, ale tady Jirka zahrál jednoduše král E2 a pravděpodobně už byl smířen s remízou. Černý zahrál H5, tím pádem radikálně zamezil právě tomu postupu H4, H5 a po vyšbere C6 týrka tady už správně nabídl remízu, protože tady ty šance na výhru už jsou velmi malé, skoro žádné, tady už ta pozice je opravdu objektivně víceméně vyrovnaná. Takže to bychom měli ze zápasu českých mužů a Pojďme se podívat na zápas Slováku. K tomu si jenom krátce něco řekneme. Nějakou šachovou ukázku si připravíme třeba příště. Protože tady v tom zápase Slováci také prohráli nejtěsnějším rozdílem 2,5-1,5. Asi spíš zaslouženě, i když určitě měli šanci na zápasové body spíše asi na remízu, než na výhru. Každopádně první a čtvrtá šachovnice Slováku prohráli bohužel celkem zaslouženě, to znamená Chris Repka i Martin Neubauer. Tam je soupeři přehráli. Naopak, kde se podařilo Slovákům zvítězit, a to je pěkný skalp pro Tomáše Petríka, který porazil silného egyptiana Adliho, ten se hrál takovou hrozně zvláštní partii. Já jsem to zase sledoval na online přenosu nebo po očku, ale Ahmed Adli bílý mi obětoval, co se dalo. Vůbec nic z toho nezískal, takže Tomášovi zůstali čistí dva pěšci navíc, možná dokonce tři chvilku, ale hlavně dva. K žádnému útoku se Bílý nedostal a dostal se do úplně prohrané pozice. Co je na to ale zajímavé, že Bílý tu partii hrál strašně rychle. On opravdu spotřeboval snad půl hodiny, možná ani ne, na prvních snad 20-25 tahů nebo kolik to bylo. A už za to půl hodinu stalo prostě velice špatně, že se skoro mohl vzdát. Takže je to pro mě takové hrozně zvláštní, proč vlastně hrál tak rychle. Nevím. Každopádně dál tím Slovákům šanci. Eh, bohužel Viktor Gažík, který hrál na trojce, tak Bílý mi trošku vypustil svého soupeře, protože po zahájení určitě stál hodně dobře, určitě stál lépe, ale m, nakonec a, z toho nic konkrétního nezískal a partie skončila, řekněme, korektní remízou, což znamenalo, jak jsem říkal, to nejcistnější porážku 2,5-1,5 s Egyptem, Což je trošku škoda. Na druhou stranu, Egypt je hodně silný tým, především na těch prvních dvou deskách. Takže, i když Slováky ta prohra určitě mrzí, to je jasné, tak myslím si, že nemusí zase až tolik. Tak, to bychom měli zápasy mužů, a pojďme se přesunout na včerejší souboje českých a slovenských žen. Češky se utkali s Iránem, tedy s Iránkami což určitě nebyl lehký soupeř. Nasazený sice o dvě místečka níž než český výběr, ale to v podstatě vůbec nehrálo roli. Tady můžeme vidět, že ty šachovnice byly opravdu dost vyrovnané. Na první a čtvrté desce sice nějaký ratingový rozdíl byl, ale také nějak velký, že by to mělo nějak výrazně ovlivnit průběh těch partí. A České hráčky bohužel včera, myslím si, podobně jako muži, prohráli celkem zaslouženě, protože Kaja Olšarová na jedničce byla postupně přehrána velmi silnou iránskou mezinárodní mistrní, respektive mužskou mezinárodní mistrní. Olga Sikorová na čtyřce nedokázala nic konkrétnějšího nebo nic matatelnějšího vytvořit proti teoreticky slabší hráče, takže hráčce, takže tam partie skončila remízou. Joana Vorek na dvojce stála sice lépe skoro celou partii, ale bohužel na víc to nestačilo, takže také remíza. A Kristýna Novosorová sehrála takovou hodně divokou sicilskou. Bohužel zajímavé pozici, zhruba vyrovnané, ale takové hodně, hodně komplikované, dynamické, zahrála velkou chybu, tam pravděpodobně měla nějakou díru v propočtu, kdy v podstatě zcela zbytečně obětovala figuru, respektive špatně obětovala figuru a bohužel tu partii velmi rychle prohrála. Takže i kvůli tomu, že tady ta partie skončila celkem rychlým vítězstvím Iránky, tak ten zápas asi opravdu nebylo kde otáčet a ta prohra 1-3 bohužel asi celkem zasloužená i u českých žen, stejně jako u českých mužů. Pojďme se teď podívat na to, co se stalo právě v partii Týny Novosadové. Jak už jsem říkal, Kristýna hrála velmi komplikovanou sicilskou, Tady teď můžeme na šachovnici vidět pozici právě z této partie, kde oba králové jsou takový, řekněme, slabí, respektive ne rozhodně úplně v pořádku. Vidíme, že ten černý král, že mu chybí g je tam místo něho bílý g pěšec. Bílý král naopak je docela odhalený, protože právě ti pěšci f a g už vyjeli dopředu. A ta pozice je opravdu dost, dost komplikovaná, dost složitá. Sám bych, sám vůbec nevím, jestli bych se dobře orientoval, ať už bílými nebo černými. Tady je opravdu každý tah hodně na zvážení a každý tah může být chybou. Těžko říct, co se mělo stát právě v této pozici. Špatně nevypadá například tak B3, takový profilaktický, aby ten černý zes nemohl skákat na C4, což by mohlo vytvořit docela problém, protože černá má určitý tlak na té, diagonále G1A7, respektive je tam takový vzájemný protitlak těch dvou baterií dámy se střelcem. No ale Kristýna tady bohužel zahrála střelec bre E6, což jak jsem říkal je buď prstová chyba, nebo spíše chyba v propočtu, protože po FB E6 bílá za tu figuru vůbec nic nemá. Tady nejspíš Kristýna počítala variantu s tahem dáma F8, že takto obytuje dámu, a teď vlastně po bere F8, král bere F8, zahraje zde E6 a získá tu dámu zpátky, protože bere na A7. Jenomže to právě možná mohla být ta chyba v propočtu. Kristýně nedošlo, že už obětovala příliš mnoho figur a i když získá celou dámu zpátky, tak vlastně skončí v koncovce s figurou méně. Což je bohužel hned na vzdání ta partie. Ale už není cesty zpět, po FBRE E6 opravdu nic tady bílá nemá. To je prostě čistá figura míň v tuto chvíli. A když jsem zkusil zahrát G6, ale přišlo jednoduché jezdit z G6, H4 dáma bere G7 a ta partie za pár tahů skončila. Kristýna se musela vzdát, protože tady je to opravdu čistá figura pryč. Protihra v podstatě nulová, tady opravdu už nejde nic jiného, než se vzdát. Takže to je určitě škoda, protože ta pozice byla hodně zajímavá. Rozhodně Kristýna nestála hůř. Předtím tam střela zbere E6. Takže bohužel i takovéto věci se někdy stávají. Nedá se nic dělat. A zbývá nám tím pádem zápas slovenských žen. Pojďme na něj. Slovenky, jak jsem říkal, dokázali jako jediné urvat alespoň zápasový bod v zápase s Chorvatkami, což byl také plus minus vyrovnaný zápas, sice Slovenky, co se týče ratingu, tak byly mírnými favoritkami, ale to jsou, jak říkám, s oblibou jenom čísla, tam můžou často klamat. Zápas nakonec skončil mrtvým během, to znamená čtyřmi remízami, ale rozhodně to nebyly žádné, žádné poklidné jak se říká, velmi remízy, právě naopak, ten zápas byl uh, velmi divoký. Jediná taková možná mírnější partie byla na jedničce, kde Eva Repková uh, remizovala celkem korektně, být s kvalitou méně, ale za to měla dostatečnou kompenzaci. A možná řekněme Zuzka Cibičková, která uh, stála o něco lépe, ale na výhru to bohužel nestačilo. Naopak partie Moniky a Zusky ty byly opravdu dost divoké. Monika stála velmi špatně po zahájení, respektive ve střední hře, ale zabojovala, přece jenom soupeřka minimálně teoreticky zase až tak silná není a nakonec slovenskou reprezentantku naštěstí vypustila z toho sevření a z jasné výhody a Monice se podařilo zachránit remízu. No a e, určitě nejšilnější partii se hrála Zuzka Štočková za Slovenky v šestém kole. To byla opravdu partie, která se v časové tísni neskutečně otáčela, respektive otočila minimálně jednou. A na to se teď pojďme podívat. Takže v podstatě dá se říct, že zápas mohl skončit jakkoliv, mohl skončit vítězstvím jak Chorvatek, tak Slovenek právě na základě té e, druhé šachovnice. otevřeme si tady pozici z partie právě Zuzky Štočkové a tuto chvíli stojí Zuzka opravdu zcela jasně na výhru. Tady můžeme krásně vidět, že uh, jsou na šachovnici opačné rošády, respektive každý král je na jiné straně šachovnice a zatímco černá na královském křídle nemá skoro nic, tak na tom dámském křídle má bílá už opravdu velice silný útok a v tuto chvíli už mohlo přijít úplně jednoduše: Střelec bere C6, po střelecbere C6 dáma bere A7, po B7 dáma A5 s vazbou toho jezdce, No a teď hrozí věž bere B6, věž AB1, kuň bere C4. To dámské křídlo úplně padá a černá prostě nestíhá žádnou protihru na tom královském křídle. Toto je opravdu úplně konec. Tady se skoro černá může vzdát. Bohužel tady ještě přišlo tempo, střelec F3. Což sice nevypadá špatně, že to vlastně vyhání tu černou dámu pryč z toho políčka H5 a dál od toho bílého krále, ale ono ve skutečnosti to zase až tak dobré není, protože přišla dáma E8 a teď už je to trochu jiné. Teď už přece jenom střela bere C6 se tolik nechce, právě protože černá může brát dámou a najednou hrozí mat na H1. Najednou černá vytvořila velice silnou baterii dámy se střelcem na té nejdelší diagonále. Takže proto se teď už třeba zbere C6 nestalo. Dobré bylo například věž AB1, ale i dáma A5, co Zuzka zahrála, je celkem v pořádku. Po G5 teď přišel velmi správný tak jezdec G6. Ale bohužel po dáma BD G6 Zuzka nedokončila tu myšlenku. A teď právě zahrála velkou chybu, která úplně otáčí to hodnocení partie už. Tady ale ten správný tah vůbec není lehký už. A po té oběti jezdce teď mělo přijít fantastické dáma B5. To je opravdu úžasný tah, který vůbec nemusí být vidět na první pohled. Takový opravdu klidný vyčkávací tah, ale opravdu velmi silný. Myšlenka je, že Bílá chce dobrat na A7 nikoli v dámu, ale v věží. Tím vlastně vytvořit vazbu na toho střelce, hned tím pádem bude vyset věž na C6 dáma s věžkou nadále napadají koníka na B6 a i tady ta bílá stojí pořád jasně na výhru. Party se ale stalo po dáma bere G6, střelec bere C6 a teď už po střelec bere C6, to vůbec není jasné a dokonce už bílá možná stojí hůř, protože teď už má dvě figury za tu věž, respektive černá má dva střelce za věž, což je super. Právě protože bílá ještě obětovala toho jezdce na G6. No a například po dáma bere a7, věž b7, dáma a5, už stíhá černá dáma h5. S velmi nepříjemnou hrozbou dáma h1. A ten král, když uteče takto na e2, tak se dáma klidně může vrátit na d5, vlastně do obrany svého krále. Protože, jak už jsem říkal, materiálně vlastně na tom je černá lépe. Takže výměna dám vůbec nevadí. A tady by je opravdu bílá už asi bojovala o remízu. Proto právě přišlo g4 aby možná třeba to ráma H5 se oddálilo na čas, ale to je ještě o poznání horší, to v podstatě vůbec nemá smysl ten tah, protože po FBG4 vlastně přišlo úplně to samé, co jsme si teď ukazovali v té variantě, s tím, že černá má ještě dalšího pěšce navíc. Takže tady najednou stojí černá jasně na výhru, opravdu se to úplně otočilo, ta partie, po král F1 teď měla černá i lepší tahy, velmi dobré bylo střelec F3 a bílý král má skoro neřešitelné problémy, pěkně vypadá také G3. Černá ale zvolila dáma H3, což také může být, ale po král E1 pro změnu ona vypostila svou soupeřku, tady mělo úplně jednoduše přijít právě dáma H1 a pěkně ukončit časovou tíseň tahem dáma D5. Zase se tím pádem vrátit, takto to dám do obrany. Klidně se pokusit o výměnu dám, protože pokud by se dámy vyměnili, tak opravdu bílá prakticky nemá šanci tu partii zachránit. Právě protože ti dva černí střelci jsou daleko silnější než věž. K tomu už má černá pěšce navíc, má krásné volné pěšce na tom královském křídle. To by bylo opravdu velký problém. Naštěstí zůstala soupeřka zvolila tah G3, což právě dává čas bílé potřebné protihře, přišlo vyž B6 a je zde zbere C4. A po G bere F2, král bere F2, naštěstí ten bílý král žádný mat nedostává, tím, že vysí ta věž na B6, což by navíc uh, znamenalo matový útok na toho černého krále, tak černá opravdu tady nejspíš nic víc nemá. To znamená, zkusila ještě různě šachovat bílého krále, ale partie nakonec skončila asi řekněme zaslouženou remízou, protože Bílá nejdřív stála úplně na výhru, Černá poté stála úplně na výhru. No, takže tím pádem remíza, proč ne? To bychom měli zápas slovenských žen, který tedy skončil 2-2. A tuto chvíli se pojďme ještě podívat na průběžné pořadí po šestém kole. Začneme soutěží mužů. Český tým klesl na osmé místo, což je ale pořád krásné. A stále ještě máme před sebou pět kol. A tady je důležité e, zmínit to, že co se nepovedlo českému týmu, tak se povedlo našim severním sousedům. A Poláci nadále drží 100% bodový zisk. I v šestém kole se jim podařilo vyhrát díky e, výhře Jana Krištofa Dudy na první šachovnici. A jsou tím pádem momentálně na druhém místě hned za Azerbajdžánem, tedy týmem, který nás včera porazil. A právě s Azerbajdžánem dnes budou hrát na prvním stole. Takže to si myslím, že taky budeme trošku sledovat po očku, jak si budou vést Poláci, kteří opravdu hrají naprosto skvěle a mají úžasně rozjetou tu olympiádu. Takže určitě i jim budeme držet palce, a co se týče pořadí žen, tak ženám vládnou v tuto chvíli tři týmy, které mají zhodně 11 bodů. Jsou to Spojené státy, domácí tým Gruzie a Arménie. A vidíme tady, že po Číně, Indii a Ukrajině, čili favoritům Olympiády, respektive prvním nasazeným družstvům, Poté už jsou tam družstva, která jsou teoreticky nasazená trošku níže. Určitě zaujme třeba průběžné deváté místo Uzbekistánu, nebo desáté místo Iránek, čili právě našich pokořitelek z posledního kola. Takže bude zajímavé, jak se těmto týmům bude dál dařit. A tady nás čeká opravdu tuhý boj o medaile. Pořád je ta první desítka ještě strašlivě vyrovnaná, takže ještě nás čekají minimálně dvě, tři kola, po kterých se to teprve vykrystalizuje a budeme vědět, kdo opravdu bude reálně bojovat o nejcnější olympijské kovy. No a v tuto chvíli nám už zbývá pouze podívat se na to, kdo nás čeká v dnešním sedmém kole. Tak, nejdříve se podíváme na nasazení mužů, Tak, tady si musíme posunout Slováky. Tak, už to máme. V sedmém kole e, jsme, myšleno čeští reprezentanti, vyfasovali Izrael. Takže další velice silný tým, e, což vůbec nebude jednoduché pro naše reprezentanty. E, čeká nás další těžký zápas. E, David Navara se utká e, s, už... Řekl bych trošku legendou šachovou, bude jsem Gelfandem, vynikajícím izraelským šachistou. E, Viktor pro zajímavost bude hrát s Maximem Rotsteinem, což je pro nás velmi známý velmistr, protože e, je to manžel Terezy Rotstein, dříve Terezy Olšarové, čili naší reprezentantky, a bydlí v Praze, takže e, má rozhodně teď k České republice velmi blízko, takže pro Maxima to bude určitě trošku takový pikantní zápas. No a také další dva reprezentanti Izraele jsou velmi silní, velmi stři, takže to bude opravdu hodně těžké. A poprvé pauzuje Jirka Štoček, což je myslím si logické, sice je to zatím hlavní tahoun našeho družstva, ale přece jenom má za sebou už šest rozhodně lehkých partí, takže to si myslím, že je asi dobrý krok nechat Jirku odpočinout jedno kolo, aby měl síly právě do toho důležitého finiše. Slováky čeká Kazachstán, také těžký soupeř, kde všechny šachovnice budou, myslím si, hodně vyrovnané. Sice Kazachstán má ratingově trošku převahu, ale to vůbec nemusí hrát roli. Uvidíme, co Slováci dnes předvedou. A Slováci vynechávají tentokrát Martina Najheba Tak, to bychom měli slovenské muže. Tak a pojďme na nasazení slovenských žen. Tak, české reprezentantky se v sedmém, tedy dnešním kole, utkají s Lucemburskem, což je tým, který by teoreticky měli porazit. Především tady vidíme, že na čtvrté šachovnici máme obrovskou převahu, tam je Olga Sikorová jasnou favoritkou. Ehm. Jediná vyrovnanější partie by měla být na první šachovnici, ale i druhá, třetí deska určitě nesmíme podcenit. I tam uh, rozhodně nejsou lucemburčanky slabé, takže uvidíme, jestli se uh, našim hráčkám podaří splnit roli favoritek. Podobně tam na tom budou Slovenky, také určitě jsou favoritkami proti Dánsku. Mají ratingovou převahu na všech čtyřech šachovnicích, uh, s výjimkou čtyřky, kde. Uh, je naopak souboj, co se týče čísel, naprosto vyrovnaný. Tam mají Dominika Ferková i dánská hráčka úplně stejný rating, ale věřím, že i tady Dominika minimálně remizuje ta party. Takže troufnu si typnout, že české i slovenské ženy dneska zvítězí a pevně doufám, že se k ním muži přidají bodově minimálně třeba se zápasovou remízou. Čili to je to, co nás čeká v dnešním sedmém kole šachové olympiády. Z mé strany je to vše, co se týče reportů ze šestého kola. Sice, jak jsem říkal, výsledkové bohužel dost kudého, ale i tak, myslím si, velmi zajímavého a pro šachové fanoušky byla krása sledovat minimálně zápas proti supersilnému Azerbajdžánu. A dnes opět věřím, že spolu se mnou přijdete fandit českým a slovenským týmům, ideálně k živému přenosu na YouTube kanále a Robert, Čachy, Robert a Petr Šachy, který začíná jako každý den ve 13 hodin. Takže buďme tam, pojďme fandit Československy, ať zase dneska pozbíráme co nejvíc bodíků a ať se mi zítřejší report ze 7. kola opět dělá co nejlépe a co nejveselej.